Šok. A Západní expres, aspoň ten, kterým jsem ten den jela, tak jezdí z Mnichova do Prahy. Je to docela frekventovaný vlak, frekventovaný spoj samozřejmě. No a tím, že byl Silvestr, tak ten vlak byl hrozně napráskaný lidma. Byla to hlava na hlavě, tam nebyla snad jediná sedačka volná.
nacházíme.